Čau lidi, já jsem Honem a vítám vás z dalšího videa ze hry Far Cry 4. V tomhle videu se podíváme nejspíš na tamhle tu věž, pokud si pamatuju správně, která mi se to odsapala je. What happened to him? He fell. Pagan floods the airways and we have to endure his bullshit. Enough is enough. I told him to climb up the old bell tower, take over the transmitters, hijack the broadcast locally. Except... I can do it. We have to step up, brother. There's nobody guarding it, but it's a tricky climb. Promise me you won't fall. I promise. I won't. Bože. Já teda jako nevím, z jaký výšky spadnul a co se mu mohlo stát, jo, ale člověk by řekl, že nevím, bude mít zlomenou nohu. Nebo obě. Nebo záda, ale tako, hej. To není amorfium, ne? My máme použít zipline. No však na to tady dogalo, ale ok, no. Tak co už. Žum. Jo, a taky se pokusíme získat prachy na tlumič na tuhle zbraň. Ty bys náhodou u sebe žádný neměl, co? Nemám co mu prodat, tady to prodávat ještě nechce, i když těch očích kůží tolik asi potřebovat nebudem. Když se podíváme na crafting, tak jako momentálně nepotřebujeme ani očí kůži. A víc máme 9, takže jako hej. Kdybych to prodal. To za 13 tisíc, to není špatný. Myslím, to stav je stejně nuda. Jako daleko 200 metrů. Fuck it. Nepůjdu pěšky. Fuck. Spadlo vládání. Tak jo, a tím pádem by se nám hodilo nazbírat si nějaký penízky, jak by se mohli sehnat penízky, co? To je zelená kytička, zelené kytičky se hodí. Ty zelené kytičky vám dávají... Vlastně vám nic nedávají, ale zelené kytičky jsou každopádně zdraví. Teďka si vám to, že co kdybychom šli jinou divole a tady to bychom nenašli, to by bylo docela hovno. Po zbytek kdy. Fuck. Máš revolver, jo? Se mi ta hra stále snaží přinutit, abych měl víc zbraní, ale já mám víc zbraní, ale moje je lepší. Hehe, Spider-Man, vole. Prdele, já jsem se změnil na sekundárku, že vole, jsem něco s tlumičem. A pak mi došlo. Co pak mi asi došlo, co myslíte? Jasné. Nevím, co to je. Fuck it. Máš AKčko, toho nechci, ale chci tvoje prachy. Tak jo. Mě tak připomíná, že bychom si mohli equipnout tohle. To se hodí. Yes, máme vole pytel rýže. Ty vole, to je živý.
Yes. Takedowny se mi mega líbí. Here comes the money. Bady tohle je včelí úl, to můžete sestřelit. Pak vypustíte včely. Včely jsou nebezpečný. Fuck, moment. Musel jsem si zatáhnout, protože už mi tady svítí do ksichtu. Až on se, až poslouval. Tak ne. Takže totiž některý prkna jdou prolíst, ale ty vypadaly, skvěl jsem vedny, docela podobně jako ty, co se dají prolíst. Takže. Kdy dál, co dál. Moment, ještě nechci nahoru, protože to chci prohlédat pořádně pro ty truhly. Nic. Prr, tak to je trapný Ubisoft. Tak jdeme teda nahoru. Španí by the way mega bavilo vždycky. A docela mě proto zklamalo. Takže spousta lidí to bralo jako dobrou věc. Ale mě docela zklamalo, že ve Far Cry 5 se to není. Tak jo. Oh fuck, jako vážně? Dobrý. A, hele. Fuck, já slyším orla. Orly jsou tady taky nebezpečný, protože to je to. Všechno je tady nebezpečný, protože. Mě úplně připomíná. Není něco tady. To víš, že tady něco bude. Mě to mě připomíná tu úvodní scénu Savatara, že prostě, ale každý zvíře tam venku, ať se plazí, lítá nebo sedí v pahně, má to chuť vás zabít. Úplně Far Cry. Moment, moment, čestky jsou důležitější. Dávaj. Ještě jedna. Dávaj. Nic tady? Nope. Yeah, by the way, i tady to se mi líbilo, tady ta animace. Prostě koukej tady. To bude epický, prostě mrtni do toho. Vyrvi to. Zmáčkni to. Otoč to. Geniální. Truhly. Killy. Ten kafemlejnek. Yes, máme odhalenou mapu. Hele na to. Tak jo, takže se koukneme na skilly. Death from above by se hodilo. Buď takedown taky. Všechno užitečný jak prase. Nevím, co z toho si dáme. Možná víc HP, knádáme si. Death from above, to se hodí. Tak crafting žádný nemáme, jo, tak jo. Mission complete. Ale máme zdarma šurpion. Nějaký nový aktivity. Čum. Tak jo. Tohle to bychom mohli udělat tím balem příště, co? Jo, proč ne? Moment. S touto pistolkou jsem si ještě ani nevystřelil. To je automatický? What the fuck? To je automatický. Archie, it's the ball. Good work on the tower, brother. We're broadcasting on its frequency and bringing the truth to the people. What the fuck? When you have time, go see Longinus.
He's a friend of the Golden Path, and he'll be grateful you helped us. Longinus? Weapons dealer and priest. A little crazy, but if you want guns, he's the man to see. I'll update your map. Tak jo. A sedím za svodla. To bude pro tohle video všechno. Doufám, že jste si užili. Pokud jo, tak tam hoďte like. Pokud jste si užili fakt hodně, tak tam dejte odběr. Pokud jste si ho až tak moc neužili, tak tam hold, dejte dislike, jako mi napište do komentářů, proč jste si ho neužili. Já jsem stále ještě ochotný to změnit. A uvidíme se zase příště. Zdarec.